Utcův sen o živém dřevu. Bafání. Kouř se valí vírem přes parní válec lokomotivy, dole u ocelového kola kmitají ojnice. Vlak s námi, poraženými vojáky v rakousko-uherských uniformách, uhání domů. Krajina za kamenným náspem, za železným mostem, za černým tunelem a za návěstidlem spí. Pod sněhem v ní zas navždy mír. Vracíme se živí. Po 4 letech v pekle velké války do samostatného státu Československé republiky. První zprávy z republiky z října, listopadu a prosince 1918 dávaly na frontu jen další starosti a strach o rodinu. 28. října 1918 revoluce. Češi vyhlásili vznik samostatného státu Československo. Němečtí poslanci v Čechách to dopředu odmítli a vyhlásili 30. října připojení k novému státu Rakouské Německo. Pod takový mělo patřit hodně z pohraničí. Moje rodné Orlické hory by byly pod provincií Sudety. Vypadalo to, že je zaděláno plamínkem na další válku, občanskou válku. Armáda Čechoslováků začala obsazovat pohraničí silou. Plamínek ozbrojeného odporu Němců slábl, nikdy ale nevyhasl. Vlak brzdí, bafání z komína lokomotivy ubírá. Rameno vjezdového návěstidla dává stůj. Vlak se zastavil. Hraniční kontrola. Únavou, hladem, otupení, ale válkou vycvičení zbystřili jsme. Otevřeli se vrata vagónu. Celník, čestník, či kdo to vlastně je. Na uniformě červeno-bílou stuhu barvy Československa v roce 1918 až 1920 nás letmo přepočítává. 45 vojáků. Vítejte doma, hoši, v Československu. A jde dál. Všem se ulevilo. Parní píšťala odpískala odjezd. Vlaková nádraží, co míjíme cestou, proměnila se v manifest nového státu. Zmizela rakousko-uherská Orlice, nápisy CK nahradila písmena ČSR, všude čeština a červeno-bílé prapory. Do kasáren bývalého 11. zeměbraneckého pěšího pluku v Jičíně pochodujeme, snad už jen nakrátko. Josef Utz, propouštěcí list a s Bohem. Na zažloutém kusu papíru z buničiny stálo. Propouští se prozatímně do neaktivity na základě výnosů vrchního vojenského velitelství v Praze. Naposledy salutuji. Důstojník mezi prsty zakroutil knírem. Další. Postupně jsem se otočil čelem vzad a pryč. Na nádraží beru radu starší dámy. Hochu, raději sundejte ten opasek se znakem rakouské Orlice. Do knoflíkové dírky ovázala mi bikoloru červeno-bílou stuhu. Lokálka se konečně kroutí do kopců, blížím se k sněhem pokrytým Orlickým horám. V zátylku a na čele lechtá mě po letech rozpomínání. Malé peřeje křišťálových potoků teď, kousek před jarem, sílí. Ženou se do Grünenthalu, zeleného údolí. Jindy dole poklidná říčka Olšenka, posílená vydatnými přítoky z divočí, přeskakuje zákruty meandru toku. Oči chtějí plakat z obyčejné krásy života. Z údolí kolem hostince pivovarského sládka pana Oskara Miguly domů k mamince, k tatínkovi, sestřičkám a bráškovi do Horní Olešnice. Číslo popisné 2. To už není daleko. Den se blíží k podvečernímu klekání.
lehkým poklepem na dveře beru za kliku. Pochválen Pán Ježíš Kristus, maminko. Až na věky. Jozífku, starosti snad i vrásky ustarené mámy mizí, jak mě objímá syna, přeživčího válku. Táta tiskne mi ramena, mě chlapovi sobě rovnému. Pak objal mě, hlavu přitiskl k tváři, pohladil, plakal. Díky Bohu jsi živý. V obětí radosti přikládali se dokola sestřičky, Františka, Anna, Alfreda, Marie, Ernestine a bráška Johan. V blátě zákopu fronty kolikrát jsem vzpomínal. Pod naším domem, tamhle dole, pod cestou, klape obrovské, snad 5metrové mlýnské kolo. Milou obilí, řežou dříví, v patře tkají pavlnu a silné dynamo dává svítit stejnosměrným proudem i do sousedních chalup. Nedaleko pan Josef Černý v roce 1900 poutí došel do svaté země. Z Jeruzaléma přinesl kalich, který vystavil k úctě v rohu sednice. Očekávání příchodu Spasitele ve vánočním čase připomínal v Černých mlýnu Betlém. Jednoduchého pohybu dostávalo se figurkám od mlýnského kola. Na parádní podívanou se zbíhali kluci a holky až z polomu vesničky přes kopec. Ohromeně jsme sledovali dřevěnou pohádku. Ještě o jednom mlýnu vám povím. Když jsem byl malý kluk, stavení Švarcova mlýnu koupil pan Soumar. Přistavil do boku a instaloval 2 Francisovy turbíny na výrobu elektrické energie. U stropu zavěsil transmisi a poháněl 12 mechanických kalcovských stavů. To vám byla strojní symfonie. Široký kožený řemen hnal největší kolo ze soupravy, řemenici. Průměrem kola, převodem na menší, získává se tím rychlost. Matematika a fyzika přímo přede mnou tkala sukno loket za loktem. Chvíli jsem tady pracoval, pomáhal. Brzy mi došlo, že 2 dráty s kladným a záporným pólem elektřiny natažené k nám domů se dají využít víc jak ke žhavení vlákna žárovky. Než mě brali za vojáka, vypůjčil jsem 2 mechanické tkalcovské stavy domů. Pohyby tkaní v přesném sledu zajistila mechanika. Energii elektrický motor. Nebylo mi snad ani 18. Teď je mi 23. Mlýnů v Olešnici je 5. Většina tkalcovské stavy musela kvůli velké válce odstavit. Nebyl odbyt. Chci si otevřít moderní výrobu tkaní. Aspoň se 6 stavy, mechanikou a elektromotorem. Všechno jsem promyslel, spočítal. A postavím lepší, pohyblivý Betlém, jak má Vejtaha Probošt a betlémáci z Třebechovic. Probošt se nechal slyšet. Postavím takový Betlém, že se mu pokloní i císař pán. Moji daráci, figurky z dary pro narozeného Ježíška, budou chodit, ne se strnule hýbat na pasu. Jaro odteklo, odkvetly třešně, život zasměl šťávu a chuť letního ovoce. Do pěkného šatu oblékli jsme se všichni, když jdeme červencovým průvodem na pouť do pruského Albertdorfu, Vambeřic. Do kostela Matky Boží. Dívky v bílé, nevinné, s upraveným účesem, s ponou ve vlasech. Letošní pouť je první po velké válce. Mší vzpomínáme na 88 padlých hochů z Olešnice a také 800 let zpátky do hlubokých lesů, co tu rostly před Vambeřicemi. Zde stála místo kostela mohutná lípa, měkké dříví řezbářů.
Na ní zavěšená soška Panny Marie dala znovu vidět slepci. Stal se zázrak. Zvěstovalo se rychle, přicházeli další k sošce a prosili. A v roce 1882 přišel i pan hodinář Longin Wittig s rodinou a řezbářským majsterštykem, mechanickým betlémem. Za 28 let vyřezal 800 figurek, 300 rozpohyboval hodinovým strojkem. Kristus Pán pozvedá pravici a otáčí hlavou při poslední večeři. Biblický příběh mě vtáhne do dění a do snění. Někdy těžko představitelné výjevy, obrazy na stropech kostelů se hýbou, ale nechávají mi prostor pro vlastní výklad. Snění doprovází zvědavost, mechanické tajemství pohybu figurek, zákulisí dokonalého stroje. Nejsem sám okouzlen. Wendelin Šmoranc od nás z Olešnice zrovna dokončil řezbářskou školu v Králíkách, civí jako já. Z Vambeřic odcházím se zážitkem v srdci, zamyšlený, se známostí, zamilovaný. Jmenuje se příznačně Marie, příjmením Matějková z Polomu. Láska dozrála nám v manželství 20. listopadu 1921. Dobré bydlo máme zajištěné 6 mechanickými tkalcovskými stavy v patře našeho domu v Horní Olešnici. Číslo popisné 134/O. Zatím bez elektromotoru. Transmisi otáčí voda. Živnosti se daří, dobré to je. Československá koruna zdá se silná, zahraniční odbyt roste, ekonomika vyvíjí se potěšitelně. Doby, kdy jsme tak přečkali zejmu, jsou v novém státě pryč. Odbyt naší tkalcovny zaměstnal by nejméně další 2 mechanické stavy. Pohraničí teď prosperuje hlavně oděvním průmyslem. Zkušení účetní počtáři dávají varování. V Americe krachla v pátek 29. října 1929 v Novém Yorku burza. Důsledky by mohly spadnout i k nám. Nevím, hodně vzdálená představa. Země za oceánem. Nevěřím tomu. Konkurs Soumarovy tkalcovny v roce 1932 rozprodávání majetku bereme s Maruškou jako příležitost. Pořídíme si další 2 mechanické stavy. Bude větší byt, třeba i pro děti. Marie, modlím se za příchod miminka. Už dlouho. Inkasem z prodeje našeho starého domu v Horní Olešnici kupujeme v roce 1933 konkurzem postižený dům z majetku bývalé Soumarovy velkotkalcovny, číslo popisné 139/ST. Větší o 2 tkalcovské stavy, celkem 8, volná půda pro můj betlém, konečně. Wendelin Šmoranc mi radí, trápí mě a cvičí řezbářské dovednosti. Syčák šikovnej. Dřevo na figurky lipové, když smrkové na moč ho změkne. Přes léta, pak po letech, bělové, jádrové, fládrové dřevo. Záda bolí, oči pálí, základ figury řežu nožem s ostrým břitvy proti palci, raději ovinutým koženým náprstkem. 1933 na podzim Wendelin dokončuje řezbu betlému do kostela v Dolním Lichkově. Povídáme. Vlnka hospodářské krize z Černého pátku zpoza Atlantiku došplouchala opravdu až do kopců pohraničí. Odbyt sukna slávné, modlené děti nikde. Pohledávka na domě Ucových 35 000 korun roste. Nedobré časy stihly nás. Zápěstí v řezbě mám vytrénované, času dosti. Na dílnou, na půdě,
rozjel jsem si do prostoru fantazie. 5 na 2 metry základna, otvorem v podlaze, koženým řemenem, přivedu sílu k pohybu. Je mi dobře. V myšlenkách betlémské krajiny Gloria in excelsis Deo, sláva na výsostech Bohu. V roce 1937 zapsaný dluh na nemovitosti manželů Ucových 100 000 korun. Krajinu zdobí betonová monstra, vojenské bunkry, betonové zátarasy, ostnatý drát, divoké přestřelky československého četnictva, armády a polovojenských Freikorps z blblých fracků z pistolí jsou na denním pořádku. Pamatujete? Plamínek, co nacionálním Němcům nevyhasl v roce 1918. Začal nyní intenzivně hořet. Další velká válka, lebka s překříženými hnáty, další utrpení. Smrt přešlapuje netrpělivě u celnice v Kutelu. Olešnice. Říjen 1938. Můj Betlém, můj mír, můj vánoční příběh už se hýbe. Hraje z gramofonu. Dřevěné řemenice, soustržím si sám. Wendelin Schmorans chtěl mi pomoci. Odmítl jsem. Ein Volk, ein Reich, ein Führer. Odmítáme. Maruška nahlas. Bylo lépe v republice. A schvaluje atentát na protektora Heydricha. Do žaláře zavřel mi anděla na 17 měsíců zvláštní lidový soud v Opavě 9. července roku 1942. Můj Betlém, můj mír, můj vánoční příběh. Řežu další figurky, montuji další vozíky. Marie bude mít radost. Vrátí se. 11. listopadu na výročí konce první světové války roku 1943 už byla doma. Vánoce pestří pohlazení i prožitek mechanického příběhu mého majstrštyku Betlému. Pohyblivé figury putují řezanou krajinou na dřevěném vozíku, chodí, přikyvují, klaní se klikovou řídelí a drátkovými táhlivně. Nejsem zdaleka hotový. 4. listopadu 1944 řežu cirkulárkou prkna. Wendelin Schmorans mi v nauce o dřevu povídal o síle, jakou má. Ve starověkém Egyptě vysušili dřevěné klíny na slunci. Pak je vtloukli do trhlin skály a polili vodou. Dřevo bobtnalo a skalní bok utrhlo. No síla. Teď se vzbouřila. Otočila se mě na odpor. Mohutně vymrštila prkno do mé hlavy. V nemocnici Bad Reiners, lázně Dušníky, bojuji o další pohlazení Marie, o další figury do Betlému a o život. Pan Josef Uc zemřel 21. listopadu roku 1944.